a posíláme energii, protože toliko chlapů a jak jsem říkal, když pustí a zazní krásná písnička hned mám je jak u srdce, tak na duši a je účel celého dnešního setkání. Jak jsem říkal, to je taková náhoda, protože si to připravila pro své rodiče. Bylo to asi před měsícem, když jsme to zpívali.